When they told me about the mission, I thought they were... Group 9, prepare now. Donaldson, Williams, McMillan, Sikorsky, Phillips, Grant. Go to Eon.
Když mi poprvé řekli o téhle misi, myslel jsem, že je to vtip. Všichni jsme už někdy slyšeli o cestování do minulosti a stroji času, ale teď o něm mluvili renomovaní vědci a generálové a tvrdili, že to jde. Nedělali si legraci. Viděli Eon. Eon byl nalezen v sibirských pustinách během první světové války. Naštěstí ho objevil jeden z našich lidí, plukovník Emerson. Dopravil stroj domů do státu, kde ho označili jako přísně tajný a odvezli ho do oblasti 51. Naši vědci brzy objevili, jak Eon oživit. Zároveň zjistili, že cokoliv se do něj vloží, prostě zmizí. Po pokusech s radioaktivními izotopy nakonec odhalili jeho tajemství. Eon je stroj času. Možnosti jeho využití jsou dalekosáhlé. S jeho pomocí můžeme vymazat každou tragédii v naší historii. Ale i když jsme věděli, co by Eon dokázal, nemohli jsme ho použít. Neměli jsme palivo. To, které v něm bylo nalezeno, se spotřebovalo během experimentů a jeho složení nebylo nikdy odhaleno. To byl konec. Až do chvíle, než byl objeven Siberit. Tato sloučenina obsahuje prvky, které byly do té doby neznámé. Když ho geologové na Sibiři našli poprvé, domnívali se, že je radioaktivní, protože byl na dotek teplý. S obavami ke vzorku přiložili Geigerův počítač. Ten však ani netikl. Později v laboratoři dali malý kousek Siberitu do nádoby se studenou vodou. Voda začala vařit tak divoce, že se nádoba doslova roztrhla. Úlomek Siberitu ležel uprostřed té spouště bez viditelné změny. V přítomnosti Siberitu se vodíkové atomy vázané ve vodě spojily v helium, což uvolnilo obrovské množství energie. Najednou jsme měli v rukou katalyzátor nukleární fúze a tím pádem víc energie, než kdy lidstvo bude potřebovat. Má to ovšem jeden háček. Zásoby Siberitu jsou uloženy hluboko v zemi na Sibiři, v Rusku. To byla ta chvíle, kdy jsem byl zařazen do expedice Globe Mine. Naším prvním úkolem bylo vytěžit takové množství Siberitu, aby mohl Eon podniknout několik cest. Náš druhý úkol byl složitější. Zkoumání Eonu prokázalo, že jakmile je stroj aktivován, přenese všechno, co se nachází uvnitř, na přibližně stejné místo, ale o 2 miliony let nazpět. Země vypadala tenkrát jinak. Ze Sibiře na Aljašku mohl člověk dojít po souši. A právě v tom spočíval náš úkol. Vydolovat obrovské sibirské zásoby Siberitu a přemístit je na Aljašku. Sice tomu budeme muset věnovat zbytek svého života, ale až nastane éra lidstva, Siberit bude ve Spojených státech. Příkaz k odletu může přijít každým okamžikem. Přede mnou už bylo odesláno 20 vojáků, ale to ještě neznamená, že budou na Sibiři první. Eon pracuje s jistým rozptylem v čase i prostoru, takže můžeme skončit kilometry daleko od sebe v rozpětí několika let. Ještě o jedné vlastnosti Eonu se musím zmínit, totiž že lístek na něj není zpáteční. Tenhle vlak jede jenom jedním směrem. Proto do expedice vybírali lidi jako jsem já, oddané armádě a vlasti, bez jakýchkoliv příbuzných. Lidi, kteří tu nemají nikoho a nic, co by nemohli oželet. A pak jsem včera potkal ji. Majora Joan Fergusonovou. Patří k vědecko-technické sekci, která naši expedici sice zajišťuje, ale neodlétá s ní. Měl jsem pocit, jako bych ji znal celý život. To jsem celý já, když konečně potkám tu pravou, prošvihnu to o 2 miliony let. Ale už je příliš pozdě na to, abych odstoupil. Chystám se vkročit do Eonu. Můj život tady za okamžik skončí a bude pokračovat před mnoha, mnoha lety. Připraví se skupina 9. Donaldsonová, Williams, Macmillan, Sikorsky, Phillips, Grant. Jděte k Eonu. Tak, už je to tady. Budeš mi scházet, Johne. Třeba by ses mohla nechat přeložit. Moje práce je tady. Já vím. Škoda, že jsme se nesetkali v nějaké jiné době. Třeba se ještě sejdeme. Dej na sebe pozor. Ty taky, Joan.
Připraveni? Kdo se na to necítí, ať to řekne hned. Nechceme tam nikoho, kdo není stoprocentně odhodlaný. Kancelářský keci. Odhodlání chlapa se neměří na procenta. Ale na centimetry, co si Korský? Jdu do toho taky. Ještě jeden krok a s Bohem 21. století. Zatraceně dlouhý krok. Nádhera. Od zrození času sem nevkročila lidská noha. A ještě další 2 miliony let sem nevkročí. Tady poručík John McMillan. Očekávám rozkazy. Alfo, slyšíte mě? Alfo, co je to s vámi? Tady poručík McMillan, slyšíte? Okamžitě přeruš vysílání. Díky za to přivítání, kdo... Slyšel jsi mě, vojáku? Drž hubu a hejbni kostrou, až si pryč z místa přistání. Identifikujte se. Varuju tě naposledy. Jestli chceš zůstat naživu, rychle někam zalez a nevystrkuj hlavu. Jestli chceš zemřít, zůstaň tam ještě chvíli stát a tlachat. Do prdele, co to má znamenat? Vysílal tamhle z toho kopce. Rychle, než někam zmizí. Jako by se stalo. Prošvihli. Identifikujte se. Nestřílejte! Já ti neublížím, kamaráde. Chci jenom vědět, jak se jmenuješ a o co tady jde. Desátník Bobby Brandon, pane. Co se stalo? Nemám ponětí, pane. Vstoupil jsem do Eonu a najednou po mně začali střílet. Ale kdo k čertu? Nečekal jsem, až se mi představí, pane. Měl jsem co dělat, abych zůstal naživu. Ta rána vypadá škaredě. Potřebuješ pomoc. Fajn, zavolejte sanitku. Dostanu tě na základnu Alfa, tam tě dají do pupy. Zvládnul jsem to. Jo, touhle roklí se nahoru nedostaneme. Aspoň se máme kde schovat. No jo, už jdu. To je tvůj konec. Okej. Co se tu děje? Kdo po nás jde? Pašte se ve vysoké trávě a vyhýbejte se cestám, nebo vás najdou. Ptal jsem se vás, co se tady sakra děje. A kdo jste vlastně vy? Jsem plukovník Paul. A jestli se ti podaří dostat se na Alfu, budeš mít průser, vojáku. Řekl jsem ti, že nemáš používat rádio. Nepřítel chytá náš signál. Ještě chvíli to zkoušej a je po tobě. Ano? No jo, už jdu. Jasně. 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 No jo, už jdu. No jo, už jdu. No jo, už jdu. Jasně. Teď postupujte přímo na sever, posíláme vám naproti pomocný oddíl.
Jasně. Neposlouchejte je, je to past. Pokračujte severovýchodně, opakuju severovýchodně. Jak se jmenuješ, vojáku? Cyrus Parker, pane. Ty parchanti nás v tom nechali, co? Prej, postupujte na severovýchod. Jak ho asi tak mám najít, co? Poručík má kompas. Je to jediná informace, kterou máme. Tak se jí držme. Tak co? Můžu si dát pauzu? Do boje! Připraven. Připraven. Ano, pane. Ano? No, je to hotový. Zvládnul jsem to, jasně. No, dobře. Boje. Máme tu Američany! Potřebujeme pomoc! Konec skrývání, do nich! Ano, pane! Prdel. OK, jsem pod palbou. Připraven. Au. Začíná to tady být pěkně horký. Připraven. Ne, musíme jít dál a pofrem. OK. Připraven. No jo, už jdu. Kde naši předci sebrali takovýhle zbraně? Vždyť jsou líp vyzbrojení než my. Musí pocházet z budoucnosti, zrovna jako my. Nejspíš Rusové. To jako, že jednou bude mít každá země stroj času? Máte snad nějaké lepší vysvětlení? Ať už je to kdokoliv, chtějí nás zastavit. A nebudu s tím mít moc práce. Měli byste být opatrnější. Jsem Lisa Losnová, pane. Poručík John McMillan. Můžete mi říct, co se tady děje? Jistě, pane. Máme rozkaz vyčkávat, co se stane. Víc mi neřekli a vůbec se mi to nelíbí. Moment, zrovna se nás snaží kontaktovat. Tady Alfa, dávejte pozor. Nepřátelská opevnění leží 7 mil severně od vás a my se nacházíme za nimi. Čím dál tím líp. Smlkni a poslouchej, Parker. Propátrejte okolní terén a navažte spojení se všemi ostatními, kdo tam zůstali naživu. A pak co? McMillane, varoval jsem vás, buďte sticha! Pokuste se obsadit ruské instalace v Týlu, opevněte se a čekejte na další rozkazy. Je vůbec normální? Máme je pobít a sedět tam, než se po nich ostatní soudruzi začnou schánět? To si můžu rovnou vystřelit mozek z hlavy. Ten tvůj je tak malej, že bys ho určitě minul. Slyšeli jste plukovníka? Dostali jsme rozkaz, tak uděláme, co nám řekl. Hned jsem tam. Ano? Ano, pane. Ano? No jo, už jdu. No jo, už jdu. Co dál? Ano? Allah, budiš pochválen. Pořád nemůžu uvěřit, že Eon funguje. Myslel jsem, že to bude má smrt. Kdybychom sem nepřišli, tak by taky byla. Rusové všechny naše lidi střílejí. Rusové? Neptejte se mě, jak se sem dostali, ale jsou tady, jsou dobře vycvičení a dobře vyzbrojení. Zachránil jste mi život, poručíku. Doufám, že se vám budu moct revanšovat. Můžete začít hned. Co dovedete? Jsem jaderný fyzik a jmenuji se Paul Khatam. To je fakt skvělý. Vy jste pracoval na Eonu a myslel jste si, že nebude fungovat?
Když víte, co všechno se může pokazit, tak to chce hodně odvahy vlézt dovnitř. I vědci potřebují čas od času více než co jiného víru. Tady ji budeme potřebovat všichni. Koukám, že pár z vás už bylo v boji. Jestli sundáte ten zavšivený hadr, tak se na to ráno podívám. Tady! Ano? Ano? Vyrážím, pane. Jsem na cestě, pane. Hned jsem tam. Kriste, pane, tamhle to někdo odskákal. Všechno to jsou naši. A všichni jsou mrtví. Už jsou tady určitě pár dní. Radši se tu nebudeme zdržovat. Jdeme dál. Hned jsem ano, tam. Pane. Ano, žádný problém, pane. Paráda, hotovo. Ano? Ano, co tady dál? Je náplast. Bez větší palebné síly se neprobijeme. Stáhněte se. Ano, pane. Ano, když myslíte, pane. Už jsem to zvládla, pane. Už padám. Hned jsem tam. Tady. Připraven. Připraven. Zvládnul jsem to. Už padám. Připraven. Už padám. Provedu, pane. No už dobře. Padám. Tak ano? Jsem tady. No jo, už jdu. Hned jsem tam. Připraven. Hned jsem tam. No jo, už jdu. Hned jsem tam. Jsem na cestě, pane. Jasně. Hned jsem tam. Ruskej parchante. Rychle, musíme mu pomoct. Jsem na cestě, pane. Tady je náklad. Rychle, zdravotníka. Vyrážím, pane. Díky, doktore. Jak je na tom Jerry? Jdu na to, pane. Za tohle někdo zaplatí. Hned jsem tam. No jo, už hned jdu. Jsem tam. No jo, už jdu. No mé jo, vědecké už jdu. Schopnosti se zlepšily. Připraven. Tak jsem tady. Už padám. Ano, pane. Ano? Ano? Ano, pane. Ano, pane. Ano? No jo, už jdu. Pane. Jsem na cestě, pane. Připraven. Ano, pane. Už jsem to zvládla, pane. Hotovo, pane. Hned no jo, jsem tam. Už jdu. Hned jsem tam. Ano? Provedu, pane. No jo, už jdu. No jo, už jdu. Jdu na to, pane. Ano? No jo, už jdu. No jo, už jdu. No už jo, padám. Už jdu. Jasně. Připraven. Tady, tady. Připraven. Připraven. Už padám. Zatraceně. Ruský tanky. Zastřelte toho řidiče dřív, než vleze dovnitř. No dobře. Američani, rychle nasedat do strojů. Jako by se stalo. Už jdu na to. By se stalo? Hned jsem tam. Okay. Grýte no, mě! Jako by se stalo? Do boje! Ano, pasáš! Okay. Do boje! Do boje! Jako by se stalo? Do boje! Mé vojenské dovednosti se zvýšily. Ano? Chlapi, to jsou ale divný mašiny. Něco takovýho jsem ještě neviděl. Vyzkoušíme je, ne? Možná, že se s nima probijeme skrz frontu. Už padám. Jsem na cestě, už pane. Už padám. Žádný problém, pane. Jsem na cestě, pane. Jsem na cestě, pane. Ano? OK. Ano?
Zde, pane. Kryjte mě! Připraven. Připraven. No jo, už jdu. Mé technické schopnosti tak se zlepšily. Tak co tomu říkáte, poručíku? Je to úžasná mašina. Vypadá spíš jako buldozer, než jako tank. Musíme šetřit palivem. Zapomněli nám ho natankovat. Ano? Poručík Macmillan volá Alfu. Obsadili jsme jednu ruskou instalaci. Kam se máme přesunout teď, plukovníku? Zatím určujeme vaši přesnou polohu. Zůstaňte na místě a schromážděte zásoby materiálu. Jestli jste zhruba tam, kde předpokládáme, pak máte poblíž ještě jednu základnu. Pokuste se ji obsadit. Měl byste se s tím chlapem přestat vybavovat, poručíku. Má fakt strašný nápady. Pane. Ano? Zvládnul jsem to. Ano? No jo, už jsem už to jdu. Zvládla, pane. Ano, pane. Tak co? Můžu si dát pauzu? Paráda. Zvládnul jsem to. Hotovo. Připraven. Co teď? Už jsem to zvládla, pane. Pane? Hotovo, pane. Tak jsem tady. Hned jsem tam. Mám mnohem radši, když po někom střílím já. Ty, vydal někdo tu střelu. To je tvůj konec. Znali jsme všichni krátký. Vojenské schopnosti se zlepší. To je tvůj konec. Znali jsme všichni krátký. Připraven. Jasně. Ano, pane. Tady. Ano, pane. Hotovo. Co dál? Paráda. Hotovo. Ano? Hotovo, pane. Cítíte se líp? Ano. No jo, hned už jsem jdu. Tam. Když myslíte, pane? Už jsem dorazila. Žádný problém, pane. Ano. Už padám. No jo, už jdu. Ano, jsem na cestě, pane. No jo, už jdu. Už jsem dorazila. Není na naší ty straně. Miluji tu střelu. A do prdele! Paráda, hotovo. Tady. Připraven. Hotovo. Na lisu jste všichni krát. Oni vážně střílej, pane. Hotovo, pane. Ty, vydal někdo tu střelu. To je tvůj konec. To je tvůj konec. Ano? Podpora, potřebuji podporu. No jo, už jdu. Ano, už jsem dorazila. Ano, pane. Ano? No jo, a už jdu. Je tvůj radši, konec. Když po někom střílím já. Dejte mě. Dejte mě. Ano, pane. Moje mechanické
lidské dovednosti se zvýšily. No, no dobře. Připraven. Tak co? Bolí to? A do prdele! Kryjte mě! Cítíte se líp? Připraven. Připraven. Ano, když myslíte, pane? Ano, vyrážím, pane. Provedu, pane. Připraven. Ano. Mé technické schopnosti se zlepšily. McMillan volá Alfu. Obsadili jsme druhou ruskou základnu. Čekáme na další instrukce. Zůstaňte v oblasti. Shromážděte v severní základně co nejvíce beden. Přemístěte tam i bedny z východní základny. Budeme s vámi ve spojení. Pane, ocenil bych, kdybyste mě informoval, co... McMillan, už jsem ti řekl, abyste omezili vysílání. Až se dostanete k nám, můžeš se ptát. Od této chvíle bude vaše kódové jméno Cobra 1. Čekejte na další rozkazy a nesnažte se mě sami kontaktovat. Je to jasné? Ano, pane. Ve vašem zájmu doufám, že ano, McMillan. Cobra 1, konec. Tak, jdeme na to. A mějte oči otevřené, s olovem v těle nám moc nepomůžete. Připraven. Pane, pane? Ano, pane. Co dál? Ano? Ano, pane. Co teď? Co se stalo? Kde jste? Kde je Saša? Naschledanou v pekle, soudruhu. Nestřílejte, prosím. Já nejsem voják. Jasně. Ty jsi tu nadovolený, co? Vysvětlím vám to. S kulkou v hlavě? To těžko. Je čas zemřít, vojáku. Já žádný voják. Já civilista. Vyslyšte mě, prosím. Pane. No, je to hotový. Připraven. Dobrá práce, vojáku. Já žádný voják. S tebou se nikdo nebaví, Ivane. Nejsem Ivan, jmenuju se Michal. Když nejsi voják, tak co tady pohledáváš? Jsem inženýr z moskevské techniky. Já nechtěl být tady, ale já nemám na vybranou. Soudruh Soljanov říká, že je naše povinnost zachránit ložiska. Soljanov? Mám Američany rád. Hamburger, dobrý jídlo. Nech toho. Kdo je to ten Soljanov? Alexej Soljanov, ruský prezident. O nikom takovým jsem v životě neslyšel, kamaráde. Byl zvolen v roce 2002? To musíte vědět. Byl jsem v Rusku v roce 2002. Prezidentem byl Prochorov. Soljanov, prezidentem 14 let. Ale jestli chcete, aby byl Prochorov, tak je to Prochorov. Není to nějaký divný, poručíku? Buď ten chlap říká voloviny, nebo je z jiné budoucnosti. Co tím chcete říct, pane? Vy myslíte, že se už změnila budoucnost? Nevím. A v téhle chvíli je mi to jedno. Teď se musíme starat o to, co se děje tady a teď. Vyslechneme toho chlapa později. Zavřete ho do skladiště a postarejte se, ať tam zůstane. Ano, vyrážím, pane. Ano, provedu, pane. Ano, pane. Vyrážím, pane. Jsem s tím hotová, pane. Už no, jsem to zvládla, to pane. Zde. Pane. Když myslíte, pane? Připraven. Připraven. Ano, pane. Nevím, kudy z toho ven, pane. Tady! Pane, tady. Co dál? Ano?
Ano, pane, už padám. Jdu na to, pane. Ano, pane. Připraven. Připraven. Pane. Zde. Tady. No, dobře. Zde. Ano, tady je náplast. Ano, pane. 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 Dám se do stavění. Zde. Au! Tady! No, cítíte dobře. Se líp? Ano, pane. No, dobře. Tady! Ano, jsem na cestě, pane. Žádný problém, pane.